Městská policie pořádá v dnešní den preventivní akci zaměřenou na cyklisty, kdy kontrolujeme povinné vybavení jízdního kola. Zjistili jsme, že hradečtí cyklisté jsou dobře vybaveni a proto od nás dostávají i preventivní dárky. Máme tady i simulaci opilosti, opilé brýle a rozdáváme nealko pivo, protože připomínáme cyklistům, že i na kole se jezdí s čistou hlavou.